vojenský výcvikový prostor Milovice se stal v roce 2015 novým domovem pro stáda zubrů, divokých koní a praturů. Čas se tak vrátil zpět do doby pravěkých lovců a prvních zemědělců. Poslední původní pratur uhynul totiž v 17. století. Zvířata, která se vyskytují v Milovicích, jsou výsledkem takzvaného zpětného šlechtění. Plemeno Tauros je šlechtěno tak, aby vzhledem a chováním odpovídalo vyhubenému praturovi. Na území současné České republiky byl pratur velmi hojně rozšířen a v českých zemích byl vyhuben až ve vrcholném středověku, patrně ve 12. až 13. století. Z evropské přírody se tak vytratili tzv. Ekosystémoví inženýři, kteří odedávna zásadním způsobem ovlivňovali její tvář a svou činností vytvářeli prostor k životu spoustě jiných organismů. Díky nim byla příroda ve stavu neustálé změny, kde si každý organismus našel své místo. Právě to krajina potřebuje, aby si zachovala pestrost. A právě toho se jí dnes nedostává, protože se hospodaří buď příliš intenzivně a na velkých lánech, nebo naopak vůbec. S návratem velkých kopytníků se tak do Milovic vrací i rozmanité živočišné druhy.